Všechno, co by vás mohlo zajímat. Máte dárek? Jestli víte, co bych chtěla. Čucháče. Kapestečka. Nesnažte se záhořit, že mě se pod kůži nedostanete. Já vím. To vy máte hroší. Konečně mi došlo, proč vás opustil. Ležena. Věděla, že to svádná deskovce. Včera na to vůbec nebyl čas. Možná byste měl psát romány. Třeba by to něco vyneslo. Nemusel byste krást. Chystali jsme se roky. Za chvíli přijde pan Kučera. A v té době držte hubu. Když se objevil mě tady bezdůvodně proti mý vůli drží. Bude lepší.